Dneska to bude extrémně drahý, to bude hrozný průser. Protože se v shop objevila special offerka, která se jmenuje More Gems Please. A ta obsahuje 2400 gemů za 2490 korun. A mě nenapadlo nic lepšího, než vzít kameru a říct si, ty si dneska popláčeš. Ještě než se ale vrhneme do dnešního videa, pro vás mám pár věcí, co vám chci říct. Za prvý, blížíme se k 200 000 odběratelům, což je něco neskutečného, je to obrovská věc. A s tím se pojí to, že pokud z nějakého důvodu, sakra, nemáš přihlášený odběr k mému kanálu, tak ho teď hned běž přihlásit. Já tě prosím. Když už jsem tady takhle pěkně odsunutý, dámy a pánové, tak... Tady nahoře na kartě samozřejmě taky najdete můj merch, který vám určitě doporučuji zkouknout, najdete ho taky pod prvním odkazem v popisku. A dámy a pánové, obrovská věc, poprosím bubny, hudbu, všechno možný. Blíží se nám škola! To jste nechtěli slyšet. Já vám ale tu školu alespoň trošku zlepším, protože 20. srpna vychází Ogio sešity a Ogio penály. Je to back to school edice a já věřím, že se vám líbí, já věřím, že si je koupíte a že je budete chtít k sobě do lavice, protože s těmahle věcma můžete naprosto dokonale poflexit před svýma kámošema. No a poslední věc k merči, pop sockety jsou opět na skladě, hrozně dlouho nebyly dostupný. Teď už jsou zpátky, teď už jsou zase na skladě a tahle věc je, dámy a pánové, skutečně dokonalá pro všechny hráče Brawl Stars, takže neváhejte. Abyste kouknout i na popsakety. Tohle video chci mít pořádně nahypovaný, takže pokud se vám bude líbit, tak mi tam rozhodně ještě šilhněte like a my jdeme udělat tu naprosto šílenou koupi. V dnešním videu totiž budeme kupovat ještě hodně věcí. Tady ta věc je na krásném zeleném pozadí, ještě aby ne, když se kupují jenom gemy. V čem je talent special offerka unikátní, v čem je talent special offerka úžasná a proč se právě chystám dát tak obrovské množství peněz do Brawl Stars? To je jednoduchý. Tahle oferka za tyhle peníze má totiž o 20% větší hodnotu než normálně, což znamená, kdybych já chtěl teďka vzít svých 2500 korun a šel se podívat tadyhle na gempeky, tak bych za tu cenu dostal jen 2000 gemů. Jenom 2000 gemů, to je extrémně moc gemů. No jenže tady v téhle special oferce je těch 20% navíc, což znamená, že tady těch gemů dostanu 2400, což pokud moje matematické výpočty sedí, tak to se vyplatí, že jo? To, co mi na tenhle nákup řekne maminka, to už publikovatelný rozhodně nebude. A vy si takovouhle oferku, dámy a pánové, 100% nekupujte, pokud si to nemůžete dovolit, protože dávat peníze do her je špatný a dávat velký peníze do her je velký špatný. Tak jo, jdem to skoupit tadyhle na popsocketu, který rozhodně najdete pod prvním odkazem v popisku. Běžte skouknout nový merch. Ježkovi oči pro Krista pána, hernaj fagot, to jsem z toho jelen. Už se to točí, jo, jako teď jsem šťastný, ale tyhle ty věci budu fakt hodně litovat. Oni prostě mě žádají ještě o potvrzení, jestli to chci skutečně koupit, protože je to fakt hodně peněz, ok? Je to fakt hodně peněz, tohle video se už teďka řadí opět mezi ty nejvíc nákladný. A nákup proběhl úspěšně, tak si pojďme těch 2400 gemů zvednout. Já si to teda screenu, jo, abych to hodil na svůj Instagram, který rozhodně doporučuji sledovat. Dámy a pánové, pokud právě sledujete tohle video, tak už je dost možný, že je na mém Instagramu téměř 60 000 lidí, což je obrovský milník, je to úplně skvělý. A mým největším cílem a největším snem je na Instagramu mít 100 000 lidí, takže pokud mě náhodou na Instagramu ještě nesledujete, tak běžte taky zkouknout, odkaz je v popisku. Nebo až dokoukáte tohle video. Až dokoukáte tohle video, tak se prostě běžte podívat na můj Instagram, protože je plný zajímavých věcí. Ten follow vás nebude nic stát a mě tím uděláte obrovskou radost. Gemy jsou moje. Co s nima? Máme 2416 gemů, jak je můžu v tuhle tu chvíli utratit? Možností je hodně. Buď za nějaký special offerky, buď za nějaký skiny, a nebo si třeba můžu jít koupit nějaký ten coinpack tadyhle. Ne, to byla sranda, prosím. Pinpack, víte co? Víte, znáte moji nenávist k pinům? Já nesnáším. Od srdíčka. Tady. Nesnáším piny. Ale dneska mám hodně gemů, mám dobrou náladu a tak si ty piny půjdu koupit, protože mě zajímá, co mi tam padne. Třeba mi tam padne nějaký fakt dobrý kvalitní pin, který někdy využiju. Kdo ví, chci to prostě koupit, chci se podívat, co je vevnitř, zajímá mě. A je to special oferka. A co je special, to je special a to mi dělá radost. Pojďme koupit pinpack za 50 gemů. Dostal jsem pin na Mortise, pin na Poka a pin na Sandyho. To bylo nejhůř utracených 50 gemů v tomhle videu, to už se nestane. Pojďme kupovat lepší věci. Teďka za 59 gemů. Pojďme koupit special offerku, která obsahuje 2800 token doubleů. To je dobrá special offerka, to chci teď hned. Potom tady máme za free 60 token doubleů, to se taky hojí, to taky samozřejmě musím vzít. A teďka tady máme, dámy a pánové, nějaký skiny. Tuhle z tu Gold Ems,
True Gold Ems si já nechám na příští video, takže pokud vás zajímá, jak bude tahle Ems vypadat ve hře, jak to bude vypadat, jaký z toho budu mít pocity z toho nákupu a z toho všeho, nemůžu to všechno nacpat do jednoho videa, to bych byl úplný blázen. Takže tuhle tu velikou věc si necháme až na příště. V moment, kdy dokoukáte tohle video, počkejte 2, 3, no, jak mě znáte, možná 4-5 dní a video s True Gold Ems vyjde. Rozhodně chci dneska koupit jeden skin z téhle nabídky, možná dva, uvidíme. Máme tady skiny Bake Sale Barley, Retro Nani, OK, skin na něj, to je fajn, Maple Barley, True Gold Ems, na to přehlídněte, na to se vůbec koukat nebudeme, Hog Rider Carl, Mega Beetle Bee. Ještě než jsem zapl to natáčení, tak mi po tomhle skinu trošičku šilhalo očko, takže na tenhle skin jsem docela zaměřený a potom je tady ještě Gartry, což je taky hodně zajímavý, poměrně unikátní skin, ale dle mýho názoru není zas tak pěkný. Je unikátní, je jiný, je velice originální, ale není pěkný. To je můj názor. No a potom tady za Starpointy máme ještě College Ems a Shadow Knight Jesse, na kterou ani Starpointy nemám a ta College Ems se mi nelíbí. Navíc ta vyfasuje v příštím videu nějaký mnohem lepší skin, takže o to se taky vůbec nemusím starat. Pojďme si zkusit Bake Sale Barleyho. O tomhle skinu vím už fakt od doby, co ho přidali do hry, jakože už je to fakt hrozně dlouhá doba. Ale že bych ho viděl někdy v multiplayeru, že bych viděl někoho v showdownu, kdo by proti mě vystartoval s tímhle skinem na Barlem? Nikdy. Dámy a pánové, nikdy. To je třeba nejvíc random skin. Já si to asi koupím čistě jenom pro ten mím. To je úplně skvělý. Ne, opravdu tohle z toho. Já prostě chci házet po svých animácích koláče. Podívejte se, kolik tam těch koláčů letí, to je úplně skvělý. Teď hned si to dokoupit, protože je to ve slevě za 79 gemů, takže mi to nedělá problém. Navíc na Barlem nemám žádný speciální skiny, není tam nic speciálního, nic, co by vás prostě úplně v bodě balo. Další věc, Retro Nani. To mě docela zajímá, i když teda je vidět, že tenhle ten skin stojí 30 gemů, což znamená, že bude opravdu jenom vypadat jinak. Ale ty ostřely i všechno ostatní vlastně zůstane stejný. To se u těch levných skinů nenechází, ani to tam nebylo vypsaný, což znamená, že tenhle skin je naprosto nudný. Sice stojí jenom 30 gemů, ale je fakt nudný a nudný skiny já do své sbírky nechci. Já chci super skiny. Pak tady máme Maple Barleyho, což je. Tyjo, já teďka úplně lituju toho, že jsem koupil tam ten za těch 80. Ten je úplně skvělý. Jak to tam klupí, to je úplně boží. Počkej, to potřebuji vidět v praxi, to potřebuji vidět. No tak to ne, tenhle skin už jsem viděl. Nejednou v showdownu, opravdu, ten jako registruju, že pár hráčů jako vlastní. A ten je hodně hustý, ten se mi taky líbí. Ale nemá růžovou zástěru, což ten předchozí Bake Sale Barley skin měl, takže ho nevezmu. Ne, dneska už nový skin Barley dostal, myslím si, že jeden skin mu stačí, s tím si musí vystačit, my jdeme dál. Potom tady je Hog Rider Carl. Skinu na Carla já nemám hodně, dneska tady máme takový skin showcase docela, jo, prostě pojďme diskutovat, schválně mi pište do komentářů, který skiny v dnešním videu se vám líbí, který třeba vlastníte a který se vám na druhou stranu vůbec nelíbí. OK, to kladivo, který hází, je hustý. Jo, tohle je dobrý. Tohle se mi líbí, je to zajímavý. Ale není to nic úplně extra, co bych potřeboval do své sbírky. Karl hraju fakt jako výjimečně. Toho Barleyho si občas zahraju, ale Karl to je fakt, to by byla úplně zbytečná koupit. Co ale rozhodně nebude zbytečná koupit, je tadyhle ten Mega Beetle Bee skin, který je dokonce na loading screenu tohle z toho Brawl Stars, tohle z toho updateu. A tenhle skin kupuju rovnou. Dámy a pánové, bez debat, rovnou ho kupuju, protože tenhle skin je fakt brutální. Fakt, že je. Pojďme si ho rovnou ukázat, podívejte na to, to je prostě hustý. Nevidím jediný důvod, proč bych se měl tenhle skin zkoušet v jeskyni, když tam není možnost poflexit před ostatníma hráčema, takže zapínáme showdown a tam tenhle ten skin vyzkoušíme. Teď byl vidět na tom loading screenu, tam nahoře letěl. Tenhle skin je fakt hustý. Podívejte se to, co teďka střílím, já střílím takový klapadla, nebo hňapadla, klapadla, takový kusadla, ano, to je to slovo. Blbá čeština, kusadla střílem, dámy a pánové, teda ale ten můj aim, to je úžasný, to je úplně, wow, já jsem strašně šikovnej. Já ještě ani jednou netrefil. Ty prázdniny jsou hrozný, já bych měl víc trénovat ten brawl, já jsem sliboval, že budu trénovat, ale já jsem ten čas tolik neměl. Další hit, dobrý, teď se vyhýloval, teď ho slownu. Teď ho hitnu a zabiju. Yes, tohle to bylo mega dobrý kombíčko. Bylo to teda trošku jako riskantní, protože na téhle TB jako nemám tam úplně nějaký extrémní hafo HP, ale povedlo se. A zbývají tady poslední tři hráči. OK, ten dostal Ďafando. Kde je poslední hráč? Wow, počkej, slouneho to. To nedosáhlo, to je blbý, že to nedosáhlo. Tohle dosáhlo. OK, tohle taky, dobrý, v pohodě. A já se jdu asi schovat, dámy a pánové, já se prostě mezi 8-bita a 8-čkovýho Barleyho se fakt motat nechci, což znamená, že já bych je chtěl nechat se vyfajtit, ideálně někomu pomoct. Samozřejmě budu pomáhat 8-bitovi, protože yes, tak tohle vyšlo teď ještě zpomalím a dodělám, yes,
tahle hra byla naprosto skvělá. Úžasná, si mám velikou radost, takže ta se povedla. Pojďme se ještě podívat, jestli v shopu není něco zajímavého, co bych mohl skoupit. Už tady asi nic zajímavého nevidím. Pojďme si otevřít jeden megabox, čistě symbolicky, protože prostě proč ne. A k tomhle videu máme trošku i ten prvek toho openingu. Ne, ten opening byl úplně o ničem, dobrý. A dal bych si ještě jednu hru, teď ale přemýšlím s kým. Víte co? Dámy a pánové, já miluju challenge. Vy víte, že jsem v minulosti na kanál točil hodně challenge a dneska jsem kupoval ten pinpack, ve kterém mi padnul Mortis. Mortis jsem teďka viděl i ve svý sbírce brawlerů. Vím, že jsem mohl vzít toho Barleyho, kterýho jsem koupil ten skin, ale hrozně mi padl do oka ten Mortis a hrát s Mortisem je přece jenom docela těžký a tak jsem si řekl, že ho do téhle poslední hry dnešního videa zkusím vzít a uvidíme, jak se s Mortisem umístím, protože to fakt není nic jednoduchýho. Tahle mapa by ale nemusela být úplně nejhorší. Máme tady krásný start s dvěma má takhle u sebe, což já hrozně oceňuju. Z čeho už ale nemám tak velkou radost, je ten Spike tady, od kterého prchám. Tuhle hru budu chtít fakt zahrát opatrně, nebudu dělat žádný zbytečnosti, žádný. Ještě Jin se tam schovával, když jsem koukal na kameru a mluvil na vás, tak to je pěkně hnusný. Fakt nebudu rašovat ten střed, budu prostě přemýšlet nad každým svým krokem, budu velice opatrný, jo. Tady třeba Barley, Spike. Už teď mám docela jako skýzu, začínám se cítit docela jako obklí. Tak to se tak nepovedlo. To se tak nepovedlo. Musíme dát ještě jednu hru, musím si to s tím Mortisem trošku spravit, protože takhle prostě tohle video skončit nemůže. Nemůže to prostě takhle skončit, dámy a pánové. A věřte mi, že za ty gemy, který jsem dneska koupil, ještě nakoupím hrozně moc fajn věcí, které uvidíte v budoucích videích. Takže já s toho mám fakt obrovskou radost. Já chci pryč odsaď. Já tady vůbec nechci být mezi těma týpkama. Ne. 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 Ne, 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 on na mě použije tu super abilitku. Sleduj, sleduj, sleduj. Já prostě nemám co dělat. Já se nemůžu bránit, já ho nedokážu zabít. Já ho nedokážu zabít, nedokážu ho zabít, já nevím, co s tím mám dělat. A víte co, ještě jedno. Double chestka takhle do startu, to se hodí. Jdem to rychle sebrat, než zase někdo přijde a vyfoukne mi to. Třeba tadyhle ten úžasný Gale. Já bych tady vyloženě mohl počkat a na někoho buffnout Geo Leone. To bylo skvělý, ježiš, to se tak povedlo. Tahle strategie docela funguje, já se tady teda posadím do tohohle křovíčka a počkám si na nějakýho soupeře, na kterého z toho křoví prostě buffnu. Jak vy rádi do komentářů píšete, dozad gaming, baby. Hele, tady je. Hele, ale on o mě nevěděl a nestačilo to na toho sedmičkovýho Sandyho. Tak a umři, ty potvoro, umři, dej mi tohle, tohle mi dej, tak. A teď umři. Gadget? Super, dobrý, 3 power cuby, hned takhle ze startu. Já vím, že jsem asi 3 hry zpátky řekl, že už prostě končím a že to byla poslední hra. Nebyla to poslední hra. OK, smířte se s tím. Já chci s tím Mortisem dneska prostě vyhrát. To je můj cíl. Šilina se mi nelíbí, to není hezký, to není absolutně hezký. OK, OK, ten je mrtvej, tak, toho zabiju. Zabiju ho? Yes! Zabil jsem ho, ale úplně skvěle. Dobrý, vyskočím z meteoru, super. A mám 7 power cube, dámy a pánové. Teďka už mám fakt jako reálnou, první pořádnou a reálnou šanci něco dokázat a nějak pořádně se umístit. Momentálně jsem teda na 4. místě, pokud dopadnu první nebo druhý, tak jsem spokojený. 3. místo už je špatně a 3. místo je teďka. Teďka, kdybych umřel, tak jsem 3. a to se mi rozhodně nelíbí. Joj, joj. Jo, věřím si, dámy a pánové, věřím si. Věřím si víc než dost, dámy a pánové, Barley je mrtvej, znamená to showdown. Pro mě garantovaný 2. místo. A teď už tady jenom s Coltem bojujeme o první vítěznou příčku, kterou tadyhle ten mistr právě teďka prohrál. Ode mě to z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně mi tam boukněte ten like, přilažte mi odběr, ať se dostaneme na těch 200 tisíc. Můžete se podívat na můj Instagram, který najdete pod prvním odkazem. Ne? Ne, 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 pod prvním odkazem popisku je merch, tam žádný Instagram nenajdete. Na merch se podívejte taky a ode mě to dneska skutečně všechno, já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně. A ahoj. What I'll be fine.